Zdarec šampionky a šampioni, vítejte u dnešního speciálního dílu našeho podcastu. Čím je speciální? Pozvali jsme si totiž speciálního hosta. Takže tady vítám odchovance Ústí nad Labem, vícemistra světa do 18 let z roku 2014 a mistra extraligy ze sezóny 15-16 s Libercem a současného útočníka motoru Honzo Ordoše. Ahoj Honzo. Ahoj Honzo. Ahoj kluci, děkuji za pozvání. Honzo, ty hrají za okřídlené M relativně čerstvě. K týmu se přidal v letním přestupovém období. Jak to vlastně začalo? Pamatuješ si, kdy bylo poprvé hře tvoje angažma v Budějcích? No, tak vlastně během už minulý sezóny jsem nebyl v Liberci úplně jako spokojený, jinak s tím, kolik jsem měl prostoru, pak jako s výkonama. Vlastně na začátku sezóny jsem byl trochu zraněný. Takže jsem už jako přemýšlel, co do budoucna. Myslím si, že v listopadu až v prosinci jsem začal docela dařit a bylo ve hře to, že bych pokračoval vlastně v Liberci. Byla na stole nějaká smlouva, ale ještě to se mnou řešil vlastně Patrik Augusta. A potom vlastně už, nevím, jestli to bylo konec prosince nebo začátek ledna, tak už bylo vlastně to, že vlastně na střídačku bude Filip Pešán a že Patrik už vlastně nebude trenérem Tigrů, takže už jsem nějak tušil, že asi by to chtěl nějakou změnu. Takže myslím si, že asi v půlce února mám pocit, že jsme si poprýzávali s Jirkou Novotným a dostal jsem vlastně nabídku od Budějovic. No, ty vlastně si měl ty poslední dvě sezóny nejlepší v kariéře. A jak se stane, že jdeš vlastně z týmu, který hraje 8 let po sobě, playoff, má aspoň čtvrtfinále a jdeš do týmu, který až do předposledního kola vlastně bojoval o vyhnutí se baráži. Tak jak to jako se ti takhle seběhlo, že jsi šel zrovna sem? Vlastně ty sezóny v Liberci byly jako extrémně úspěšný a byly tam vlastně neskutečně kvalitní hráči. Takže já jsem vždycky byl vlastně jakoby upozaděnej spíš. A cítil jsem, že bych chtěl dostat nějakou větší roli, takže Budějovice vlastně ta loňská sezóna nebyla úplně ideální, takže jsem měl nějaký zprávy, že by to chtěl nějakou přestavbu a oslovila mě ta nabídka, že jsem do toho šel. A tam nebylo nějaký zahraničí zase, když jsi měl takhle jako dvě dobré sezóny, tak tam něco ze zahraničí, nebo si nad tím prostě nepřemýšlel, chtěl si zůstat v Česku? Tak loňská sezóna vlastně byla bodově moje nejlepší v kariéře, ale nemyslím si, že bych hrál nějak jako extra dobře, takže myslím si, že jsem vytěžil z minima maximum, si troufám říct, takže cítil jsem prostě, že to chce tu změnu a motor si myslím, že byl správná volba. To je super. A byly tam i jiné nabídky v rámci extraligy? V rámci extraligy tam byly, ale to zahraničí to tam nebylo ve hře. Nějak, myslím, že když jsme se o tom bavili s agentem v tom únoru, tak žádný ty nabídky z zahraničí nepřišly a proto vlastně jsem si vybral z těch nabídek z extraligy a vybral jsem si správně. Když už jsme nakousli ten Liberec, ty jsi s nima hned na začátku své seniorské kariéry získal titul mistra ligy. Nebyl to jeden z těch důvodů, proč si motor vybral jako jednu ze svých posil, že už si to vyhrál a víš, co to obnáší, i když si samozřejmě v té sezóně ještě tolik nehrál a spíš se tam jako rozkoukával? Jako nemyslím si, že by to bylo nějaký, že by to v tom asi hrálo roli, protože jsem byl, to vlastně moje první sezóna a vlastně jsem tam nastupoval jenom sporadicky, takže spíš vlastně celý to playoff tam, tenkrát jsem byl jako 13. útočník, protože mám pocit, že jsem musel být, protože jsem byl mladý a tam tenkrát vlastně bylo to pravidlo na nasazování těch mladších hráčů, takže jsem na to spíš jenom koukal a vlastně jsem se učil a ten tým, který tam byl, tak to bylo jako, to bylo neskutečný a vlastně pro mě, když jsem vlastně předtím hrál juniorku a Benátky, tak ten skok i ty tréninky pro mě byla jako obrovská škola. No. A máš tu medaili někde pěkně? Jo, mám jí doma. No. Koukáš na ní, jo? Tady nemám, mám jí doma u rodičů v Ústí, takže na ní nekoukám, ale když takhle tam přijedu na léto, tak se na ní podívám. No. A jak byl ten teď už legendární zápas v O2 Aradě, ten šestý finálový? Tam si dostal nějaký střídání nebo jsi jim seděl? Ne, já mám pocit, že to bylo pět třetin snad, nebo pět. Jo. Ne. Byl jsem jako 13. Myslím, že v tom finále jsem naskočil asi
Ve třetím zápase, no ve druhém a ve třetím, ve druhém vlastně Vampola udělal nějaký faul, že dostal do konce a prohrávali jsme 4-1, takže třetím jsem tam do toho skočil a v tom třetím nebo čtvrtým domácím zápase jsme podle mě skočili do 6 nebo něco takového tam bylo a já jsem šel vlastně ve třetí na trestnou lavici a myslím, že to snad bylo i 2-2 nějak a já pak jenom z té trestní jsem se soustředil na to, abych nikoho nesrazil a jenom to přijel a když jsem z toho byl jako docela nervózní a pak připomněl, že jsem se koukl vlastně na Hokej.cz, to tam ve statistikách jsem měl čas na ledě 3 vteřiny. Tak to jsem docela přijel to příště. Ale v tom šestém zápase to jsem neměl ani střídání, no, a pamatuju si, že jsem měl tak otyklý nohy potom, jak jsem... Bylo to hodně dlouhý? Jo, bylo to dlouhý. Tak jsem skočil jako první, ne? Jo. Ale mám pocit, že i v liberecký šatně, když se teďka předělávala nějak, tak tam jsou nějaký fotky z toho a tam všichni jakoby v drezech a já už jsem tam slečen jako jediný, takže si se nedělali kluci srandu, že jsem byl uražený, no, ale tak to bylo takový směrný. Byla ta euforie velká potom? Jo, byla. Tak já jsem to asi tenkrát moc jako nevnímal, no, protože přece jenom to pro mě všechno bylo nový, ale bohužel teda jsme to vyhráli v pondělí, myslím, že to byl ten finálový zápas, takže vlastně celý město, podle mě, když jsme přijeli do Liberce, tak spalo. No, takže, mně se tady to byla neděle, že jsem nějak na to koukal, když jsem jel na Inter, no, že to bylo v neděli asi. Je to možné, ale vím, že jako... A navíc ten zápas skončil hrozně pozdě, tady všichni byli jako hrozně unavení, takže ta euforie jako nebyla úplně, byla samozřejmě obrovská, ale jako bylo to umocnění tou únavou. A myslím si, že ty následující dny jsme to pak oslavili. No. Dohnali jste to pak? Jo, dohnali. No. No, ty jsi vlastně zmínil, že jsi z Ústí, tak jako jak ses dostal do Liberce, protože okolo Ústí Litvínov, v té době Chomutov, který byl taky dost na vrcholu, a vím, že tenkrát se jako hodně mluvilo o těch juniorce, že je možná jedna z nejlepších. Tak ty jsi v 16, ne, přestupoval do Liberce, nebo nějak? Myslím si, že ve 14, no. Byl to tak podle mě, no, 14-15. No, no, na Elite Prospect je u 16 ta kategorie, že si vlastně přestoupil. Já jsem byl vlastně prvním rokem mladším dorostu v Ústí a říkám, moc jsem tam nehrál a celkově ta perspektiva tam jako nebyla moc. No tak nějak už ani nevím, jak to přesně bylo, ale táta se spojil vlastně s trenérem Šťastným. Nevím, jestli to bylo přes agenta, už fakt si nepamatuju detaily. No a Liberec řekl, že by o mě měl zájem, ale tím, že jsem nebyl nějak talentovaný, nebyl jsem asi v žádných výběrech, mám pocit, tak mě rodiče vlastně museli vyplatit. Takže jako za... V jakých částech peněz se to pohybe, tak ta částka? Bylo to 150 tisíc. Takže jako pro rodiče to byla jako ohromná investice, takže tím to jim za to děkuju, protože to bylo jako rozhodnutí vlastně, který určilo nějaký řád toho, že mý kariéry a toho, že vlastně jsem se dostal do extraligy a na nějakou jakoby tu vrcholovou úroveň. Takže to byl určitě hlavní bod jako, nebo jeden z nejdůležitějších bodů té mý kariéry, že vlastně tohle to se stalo, protože kdybych vlastně v tom Ústí zůstal, jako tam zůstalo vlastně spousta kluků, tak asi bych ten hokej nehrál nebo hrál třeba ve druhý lize nebo hrál v Ústí za Ačko. Těžko říct, ale v následujících letech se ukázalo, že to byla výborná volba, protože vlastně v Ústí spad jednak starší dorost, juniorka, všude tam byla první liga. No a vlastně, když jsem přišel do Liberce, tak vlastně to bylo úplně odstřelený, všechny kategorie vlastně hrály logicky extraligu, ale jako to zázemí, 3 ledové plochy, to prostě v té době jsem fakt koukal, no. A tam nikdy nebylo třeba kanadská juniorka nebo něco, prostě si zrovnou řekl, že půjdeš do toho Liberce a zkusíš to přes juniorku a přes ty Benátky, který tenkrát vlastně i byli relativně hráli nahoře v té první lize. A kanadská juniorka, nevím, jestli tam byla ve hře, možná jsem chtěl, nebyl jsem draftovaný nějak a vlastně já jsem v každý té své kategorii, nebo takhle, jsem čel toho mladšího dorostu, tak my jsme měli vlastně asi nejlepší mladší dorost, já nevím, za poslední roky, co se složil, protože tam byl vlastně Pavel Zacha, Filip Chlapík, Filip Pirochta, Tomáš Havlín, Aleš Steska, vlastně Dominik Lakatoš, Matouš Bělohorský, takže my jsme fakt měli 4 liney v tom dorostu a fakt všechny byly kvalitní, jo, takže najednou tam byla obrovská konkurence a já i jako druhoročák na začátku, byť se mi ta první sezona povedla, tak jsem jako musel bojovat o to místo. A
vlastně každý rok, co jsem vlastně byl v Liberci, v všech mládežnických kategoriích, tak jsem jako musel bývat u místo, že fakt tam byla jako velká konkurence. Když teďka jsme tam koukali třeba nějaký dorost nebo to, měli tam tři liny, vlastně měli mladší dorost B ještě, takže jo. Ta konkurence tam byla ohromná a hodně mě to posunulo v té kariéře. No. A pak tam přišly nějak 16, 17, 18 a asi jsem to chtěl zkusit do té Ameriky, ale když to vidím zpětně, tak si myslím, že jsem asi na to nebyl úplně připravený. No. Že to dopadlo asi tak, jak to dopadlo, měl jsem zůstal v Liberci. A ty jsi potom nastupoval za ty Benátky a já, když jsem koukal právě na Elite Prospect, tak tam bylo, že v sezóně 14-15 si hrál jeden zápas playoff, tak to bylo proti Motoru, ne? Mm-hmm. Vybavíš si z toho něco, nebo kolikátý to byl zápas? Vybavím si to moc dobře. Byl to ještě tam trénoval pan Černý, mám pocit, Benátky. A to bylo, nevím, jestli to byl úplně můj první zápas. Myslím si, že ne, ten byl už pod Filipem Pešánem. Na začátku, teď přesně nevím. No, to byla sezóna 14-15, tady se hrálo, že o to čtvrtfinále šanci, nebo nevím, jak se to jmenovalo. Já mám pocit, že to byla úplně moje první sezóna vlastně, že to na začátku trénoval Filip Pešán a ke konci vlastně on vystřídal pana Čadu v Liberci. Jo. A já už jsem pak chodil hrát do juniorky, jsme hráli playoff, ale vím, že se někdo zranil tady, ten první zápas, zranil asi dva útočníci. No já jsem přijel sem, ještě tenkrát mě ves trenér brankářů, tak to si vybavu moc dobře. Přijel jsem sem nějak ráno, no a pan Černý mi říká, že budu ve čtvrtý lajně teda. No a myslím si, že ve třetí třetině se odrazil puk a myslím si, že Dušan Žovinec nebo někdo to dostal na one timer a zlomil mi nohu. Takže to si pamatuju velice dobře a vlastně jsem pak nestihl celý to playoff juniorky, což mě jako velmi mrzelo. A pak ta série, mám pocit, skončila 4-1. 4-2, že vyhrál motor. Benátky vedli 2-1, že jo? A jo, ten čtvrtý zápas. Tam jste nás málem vyřadili, tam to bylo hodně natěsno. Jo. Ale myslím si, že i tam se ukázala ta kvalita toho motoru a myslím si, že Ačko nevím, jestli pak nepotřebovala nějaký hráče z Benátek. To si myslím, že potřebovalo, no? A že i to nám dost pomohlo pak. To bylo potom ta Třebíč, ale myslím si, že tady jste to vyhráli relativně v první sestavě, že to právě bylo jako hodně. Že to bylo právě těžký s Benátkami, myslím, že to bylo 3-6. Že každý si myslel, že Benátky, že to porazíme snadno a najednou jsme měli co dělat, aby jsme předali. První zápas, Nouza tam dostal nějaký koně a odstoupil, prohrál. To vím, že tady lidi vyhazovali ty lístky, jak byly jako na dvojzápas, takže to byla jako těžká série. Já mám i pocit, že ta sezóna, že jsem měl vlastně 26 zápasů, 1+0 a ten první zápas za Benátky jsem dal první gol totiž. A pak vlastně celá ta sezóna. Benátky říkám, jak byli kvalitní, že Dan Špaček, Pepa Skořepa, fakt spousta jako dobrých hráčů. A ještě to nebyly vyloženě ty mladý Benátky, který pak byly třeba o 2-3 roky později. No a ta sezóna byla vlastně jako šílená, jsem to byla první vlastně v tom seniorském hokeji a to jsem jako trpěl a vlastně jsem si říkal, že si jako tu první ligu vůbec někdy jako budu hrát, no, takže. Byly tam ještě takové myšlenky, jo? Bylo určitě, no, tam jsem se hodně trápil a i tím, že já jsem spíš jako introvertnější typ, tak to začlenění, když mi bylo tam 17 a přišel jsem mezi ty dospělí mazáky, tak to jsem se tam úplně necítil jako dobře. No. Jo, to říkal Jáchym, no, že na té prý může mluvit celý den a když z tebe dostane 3 věty. Ale myslím si, že už jsme se jako rozmluvili. Tak. No. Postupem času se to taky lepší, jo? Jo, myslím si, že jo. Jo, tak tady taky mluvíš dobře. No. Děkuji. No a ty jsi potom vlastně do hlavního týmu Tigrů se dostal na plno sezóně 17-18. 19 bodů hned, první pozvánka do repre. To bylo asi jako dobrá sezona, ne? 22 let ti bylo. No, ono už to bylo vlastně po té titulové sezóně. Já jsem tam začal, nás trénoval v Benátkách Jiří Čelanský. A jednak v té mistrovské sezóně já jsem nedostával jakoby tolik prostoru, jednak v Benátkách ani v Ačku. Takže já jsem to počítal nedávno, já jsem za tu sezónu měl 96 zápasů. A já jsem nehrál, jestli jsem hrál třeba 20, na, jakože třeba nad nevím, 15 minut. Jo, takže to bylo takový, že mi říkali, jo, ten Ordy sice jako je mladý, hraje jako dobře, ale momentálně v Ačku je jakoby, Ačko je našlapaný a Benátky jako taky. A ještě se hrál o padáka. Jo. Takže, ale sezónu na to jsem začal v Benátkách a vlastně měl jsem, já nechci kecat, ale myslím, že jsem měl asi v 10 zápasech 12 gólů.
a na to si mě Filip Pešán znova jakoby vytáhl do Ačka. A myslím si, pro ten můj rozvoj by bylo lepší, kdybych celou tu sezónu odehrál v Benátkách a měl tam tu stěžejní roli. Ale šel jsem teda hrát za Ačko a tam nevím, v základní části, jako, myslím, že jsem hrál solidně, dal jsem nějaký hezký góly, to si pamatuju, ale nehrál jsem přeslovky oslavení, takže ten ice time byl třeba 8 až 12 minut, to prostě záleželo, no, a za ty Benátku jsem rád nechodil. Ale pak jsem povedl vlastně playoff, to byl vlastně můj nejlepší playoff v kariéře a my jsme vlastně pak vypadli s Kometou. 4 na zápasy, jsme tam měli dost zraněných a Kometa byla na vrcholu a ty nás jako přejeli, no. Takže a mám pocit, že po té sezóně jsem podepsal novou 3letou smlouvu. To byla pěkná odměna. Akorát já jsem teda nechyt vůbec začátek sezóny. A čím to bylo? To bych taky rád viděl. Asi jsem změnil pár věcí v přípravě, snažil jsem se, protože jsem byl dost zhubený v té době a trenéři mi říkali, že musím nabrat, o co jsem se snažil a povedlo se mi to, ale necítil jsem se pak úplně ideálně na ledě. A já vlastně s Dominikem Makatošem jsem měl být v první lani, že bude sázka jako na mladší hráče. A dopadlo to tak, že vlastně Dominik šel v listopadu do Zlína a já jsem v prosinci měl 0 gólů, takže to moc nevyšlo. A pak říkám, pak přišel Tomáš Filip z Ruska, Michal Berne ze Švýcarska a pak přišel i Kvapil z Ruska, mám pocit. Mm-hmm. A zase se poskládal neskutečný tým a byla to stříbrná medaile a tam do finále teda obrovská škoda. No, že to bylo s Třincem nebo ještě s Kometou? To bylo s Třincem, To byl začátek jeho na dvou. Ne, vlastně kecám, tahle ta sezóna, kdy se oni vrátili, tak jsme vypadli ve čtvrtfinále, ale byli jsme v semifinále Ligy mistrů a až v rok později jsme byli, vlastně to jsme vypadli s Třincem 4-2 na zápasy. No. To hodně jako bolí ještě do dneška. No. A tam se hrál víc než teda? Tam jsem hrál víc, tam jsem byl vlastně v první lani, ale zase na přesilovce jsem byl třeba jenom občas, takže tam vlastně jsem hrál s Michalem Birnerem a s Liborem Hudáčkem a to taky pro mě byla velká škola. Ještě v obraně jsme měli Láďu Šmída, tak musím říct, že měli jsme hodně kvalitní tým a je velká škola, jsme to nedotáhli, no, že vlastně pátý zápas ve finále jsme prohráli v prodloužení a u nich pak už si to prostě pohlídal, no, Třinec svou klasickou hrou. Buzeranské hokej. A jak si říkáš, že buzeranský, ale účelný, prostě hrajou chytře. Jo, já to řekl ten i hlavně. Je to tak, ale ten to playoff prostě si pohlídá jako. No, jsou dobrý asi, no, když to vyhráli 5x po sobě. To jo. A po těch tvých vydařených letech ještě v juniorce přišlo mistrovství do 18 let. Ten turnaj byl neuvěřitelně obsazený hráči jako William Nylander, Jack Eichel, Austin Matthews, Mikko Rantanen. Pár dobrých, no. Docela dobrý hráči, no. Docela bodujou. A pak tam přejdou Češi a hrajou o mistra. Věřili jste reálně, že byste mohli přivést placku? Věřili jsme. Tak jo, my jsme taky měli pár dobrých hráčů. Měli. Nějak. Jo, ten tým byl... Lukáš Opelka. Je vlastně opět tam bylo vlastně to. My jsme se tam točili ve čtvrtý ladně. Jo, taky má obot a obol víc, když jsem na to koukal. Jako už ta moje nominace byla docela překvapující, protože já jsem hrál vlastně starší dorost celou sezónu a většina kluků nastupovala buď za Ačko, nebo v juniorce, nebo v první lize, nebo z kanadských juniorek. Přijeli, mám pocit. Venca Karabáček, mám pocit. Takže... Jako, ale celý rok jsme tam měli jako dobrou partu a myslím si, že jsme vozili jako dobrý výsledky z těch turnajů. A mně se hlavně ty turnaje předtím se mi docela povedly. Myslím, že to byl nějaký ten listopadový turnaj v Rusku, že jsem tam byl asi, mám pocit, nejproduktivnější hráč a tím jsem si hodně řekl o tu nominaci. A Kuba Petr, já si myslím, že to byl asi vrchol jeho trenérské kariéry. A myslím, že jako trénoval nás fakt dobře. Já si myslím, že ta parta tam udělala hodně a pamatuju si ty meetingy, které jsme měli, že vlastně ten systém jsme měli tak naučený, že ho nás furt vyvolával třeba. A takže my jsme se vždycky klepali na tom meetingu, koho zrovna vyvolá a jako nenachytá ho. Jo. A měli jsme nějaký team buildingy, měli jsme nějaký hry, jo. Bylo to fakt jako týmový. No a pak se to projevilo a ta medaile byla si myslím zasloužená. No, vy jste vlastně ve skupině přejeli Dány a Švýcary, nebo přejeli. Dány a Švýcary s těmi jste si poradili.
Vlastně vás porazili jenom Američani 3-0. S Finama jste vyhráli po nájezdech, takže jste šli z druhého místa na Rusáky. A jak jste jako, šli jste z druhého místa, jako cítili jste se jako favoriti, nebo jste prostě věděli, že to bude vyrovnaný, že se může stát cokoliv? A tam bylo asi důležité, že jsme dostali jako Finy a nedostali jsme třeba Američan nebo Kanadu hned jako ve čtvrtfinále. Rusáky ve čtvrtfinále. Rusáky, pardon. Takže na ty jsme si věřili zrovna, jo. A mám pocit, že se to hrálo v Imatře, že jsme skupinu hráli v Lapenrantě. Tak jsme se museli stěhovat, ale vím, že v té Imatře už jsme hráli nějaký přípravný zápas, věděli jsme, jak to tam vypadá, takže bylo to i snad kousek a bylo to hrozně vyhecovaný a ten zápas, od toho zápasu jsme prostě věřili, že to finále můžeme udělat. No a to ještě vlastně v prodloužení, tak to musela být strašná euforie, ne? Jo, byla. No. Takže to, říkám, to jsou jako nepopsatelné emoce a pak ještě s tou Kanadou v semifinále. To bylo vlastně podobný. To rozhodl David Kaše, mám pocit. Jo, a myslím si tak v prodloužení, že to bylo. Jo, určitě to bylo. Jo, v prodloužení, no. No. Jo, to si vybavuju si to matně, ale no. Já už nepamatuju si to úplně přesně, protože už je to fakt docela dlouho, ale, no, jasně, no. Ale vím, že ty emoce, že tam tenkrát rozhodl, že to bylo úžasné. A potom s těma Američanama zase finále, jako dá se s nimi vůbec v téhle kategorii, oni jsou v ní, jako, oni jsou neprohrávají ne? ani v této kategorii, no málo kdy. Myslím jako, si, tak 10 z 11 zápasů by nás porazili a v tom jednom jsme museli mít štěstí, aby jsme neudělali. Mám pocit, že to bylo 5-3? Myslím si, že to tady někde mám a nemám to tam. jo, ale jako bylo to nějaký jednoznačnější výsledek. Jo, mám pocit, že nám odskočili asi na 4-1, pak jsme to nějak dotahovali, ale ta kvalita byla prostě někde jinde. No. Jo, tak mají víc, mají že větší základnu všechno a oni mají ještě ten development program, ne? Jo, že oni tam trénují. Že vlastně je ten tým furt spolu, jo. Takže škoda, no. Ale tak stříbrná taky ne, vystavená někde. Jo, je vystavená, takže taky je jedna z nejcennějších medailí. A je bereš jako úplně největší úspěch? Zatím. Těžká otázka. Asi s tím titulem z Liberce, tak je to takový, že... Asi jo. Zapíjeli se to tenkrát nějak? Já ani nevím, jestli mi bylo 18 v té době, nebo nám všem, ale ne. Takže nějaký rychlý špunty, jo? Tam si pamatuju nějakou akci u bazénu hned potom, ale my jsme druhý den hned měli jako letadlo, takže to bylo fakt decentní a myslím, že na nás trenéři i dohlíželi tenkrát. Yeah. No, takže tam nikdo moc nepil. A pak na ty 20 si jel za ty 2 roky, nebo ne? Jo, jel jsem a bylo to... Bohužel to teda bylo taky ve Finsku, já jsem obě 18. 20. měl ve Finsku a tam vlastně přijel David Pastrňák, no a tam nás spláchli Američani 7-0, no. A tam jsme měli dobrou skupinu, hráli jsme ji v Hartwall aréně a docela se nám dařilo, protože jsme byli zase druhý, ale bohužel Amikům to nešlo ve skupině, takže je skončili třetí a ještě jsme se zase museli stěhovat a tam vlastně Matthews nám dal hat-trick. No a to taky ale muselo být jako na vás strašný tlak, ne? Tam byly asi ty očekávání, když jste byli stříbrný. A já si to pamatuju, že se to jako hodně propíralo, že tam vlastně dlouho nebyla medaile z 20. a že zrovna vy byste to jako měli převíst, tak to asi taky ne, není pro vás úplně v těch 20 letech jako jednoduchý jet na to mistrovství do těch 20 let a prostě s tím, že jako musíte přivést nějaký úspěch. Jako byl tam tlak, na druhou stranu my jsme měli docela zkušený hráče už tu dobu, takže byl tam i Pavel Zacha, takže ten tým byl dobrý, ale říkám, tam fakt byla smůla, jsme ty Amíky zrovna dostali ve čtvrtfinále. No. Tam vás trénoval kdo? Taky jako Petr. Taky Kuba Petr, no. A já si pamatuju, že vlastně potom po Silvestru, že jsem nějak onemocněl a měl jsem asi 39 a nějak jsem si řekl, že prostě, že tohle je jediný čtvrtfinále za život. A dokonce jsme to hráli ještě v 8 večer a v té helsinské hale, v té druhé, tam prostě nikdo nebyl. No a dostali jsme 7-0, já jsem tam byl nasypaný dvouma brufenama a jako... Takže z toho úplně ideální zažitek není. No není, ale... Není, no. Teď se přesuneme o pár let později. To už jsi byl právoplatný člen kádru Tigrů. A rozhodl se na jednu sezonu odejít do zahraničí, kde si tě vybral švédský klub Oskarshamn. Vyslovuju to dobře, nebo? Někdo tam říkal, že to je Oskarshamn, někdo zase Oskarshamn, takže já vlastně do dneška nevím úplně, no. A jak jsi na to se švejštinou? Nenaučil, ne? Jen tak děkuji velmi pěkně, se řekne taksomike,
Dům, možná něco takové. A jaký ty zprostý slovo, ne? Asi taky. No, nějaký tam byly, ale oni ty švédové jsou docela slušný. Takže... Není to jako u nás, jo? Ne, ne, menší. A co rozhodlo pro ten Oškarham? No, tak chtěl jsem zkusit zahraničí a tam možnost se nabídla vlastně po té sezóně, která se vyvíjela pro nás velice dobře, vyhráli základní část a přišel covid. A myslím si, že v tu dobu byl Třinec nejzranitelnější. Byť nás teda v 51. kole jsme přebírali doma pohár, ale už jsme měli jistotu vlastně toho prezidentského poháru, tak nás byl vlastně 4-0. Ale myslím si, že ten tým jsme měli fakt dobrý. Vlastně Dominik Hrachovina podle mě byl nejlepší gólman extra ligy, že to vyhrál. Asi jo, myslím si, že byl jako hodně. To jsme si na to play hodně věřili a bohužel ta pandemie to, no, to zrušila. No a pak teda přišla nabídka vlastně z toho Švédska a tak jsem to šel zkusit, no. To byla teda covidová sezona. Jak to tam probíhalo ve Švédsku? No, bez diváků, nebo na začátku jich mohlo asi chodit 50, mám pocit jenom, takže vlastně úplný nic. Takže nikdo? No, liga začala normálně, ale měli jsme od začátku dvě šatny, takže ta parta tam nebyla úplně taková. A potom nám odkládali hrozně moc zápasů, takže my jsme vlastně do první listopadové přestávky měli odehráno 7-8 zápasů. Pak když se nám to mělo nahostit, tak jsme dostali covid a jakmile jeden dostal covid nebo dva, tak vlastně se zrušil celý zápas. A stalo se, že k nám přijel Brynäs a 7 hodin autobusem jeli. U nás druhý den ráno byly dva pozitivní a zápas se zrušil a těch frajeři si to vzali a zase odjeli 7 hodin domů. Tak ty musel mít radost teda. Ty byli nadšení, no. Ale nám se to bohužel pak stalo taky. No. Takže jsi to vyměnil pěkně, abyste jim nezáviděli. Tak... Jo, jo. No a to vlastně v této sezóně si zase dostal pozvánku do reprezentace, dal si i první gól. Komu jsi ho dával? No, dal jsem ho Finům, no, v Hartwall Aréně. Takže tam to jsem byla... dávali na 20, a jsem říkal, že v té hale se mi daří. No. Takže to byla kariéra? Byla to kariéra, no. A tam ten začátek se mi povedl v tom Švédsku. První zápas jsem měl hned 3 body, tak jsem si říkal, tyjo, tak to bude Simo. Bohužel nešlo. No, do té listopadové přestávky se mi dařilo. Pak my jsme tam hráli vlastně čtvrtek, sobota, neděle. Pak nás v neděli nás... porazila ruská 20, jsme si mysleli, že jsme první. A... To si pamatuju, jak že je to dehonestace toho turnaje. To jsou ty nedělní zápasy na 12. No. Pak jsem se vrátil a hned vlastně v úterý jsme měli zápas, ve čtvrtek jsme měli zápas, v sobotu jsme měli zápas a zase úterý, čtvrtek, sobota. Ten čtvrtek jsme vlastně jeli 7 hodin do Lexandu. A nějak se to tam začalo trošku sypat. My jsme teda ještě vyhráli v to úterý, jsme porazili doma Djurgårdens, pamatuju jak dneska, vyhráli jsme 6-3. Nedal jsem nějaký šance, ale udělal jsem tam za stavu 6-2 jednu chybu. Ten si mě jakoby zavolal, že se musím vrátit do toho systému, že jsem z toho jakoby vypadl, takže jako, že nedržím moc ten systém, tak jsem jako řekl, že to chápu. Pak jsme jeli do Lexandu, najednou jsme, tam toč nebylo, nezačínala jakoby první lina pořád, tam se to prostě to, jakoby se to střídalo. A najednou jsme začínali naše lina jako čtvrtá a prohrávali jsme a od toho Lexandu jsme prohráli 16 zápasů v řadě. Ale my jsme měli nahrán, my jsme do té listopadu, takže tam jsme byli nějak třetí a potom jsme se postupně padali tou tabulkou. No a hned to další úterý po té reprepauze, už jsem byl mimo přesilovku. A už jsem cítil, že tu důvěru jakoby moc asi mít nebudu, ale trenér mi řekl, že potřebuji, abych vlastně po té repre rozjel nohy, že se mu to nelíbí, tak jsem řekl jako v pohodě. Lítal jsem tam na Freundě jak blázen, prohráli jsme 4-0, přišel za mnou po zápase a říká, že jakože dobrý nohy si měl. Říkám super, ale jakože zážitek z toho asi jako moc nemám z toho zápasu. No a pak mě vrátil na tu přesilovku, ale zranil se pár hráčů a najednou my jsme před tým byl spíš druholigovej jsem kvalitou, když se na to dívám zpětně. No a najednou od toho listopad, prosinec začali chodit jakoby noví hráči. A já jsem už pak hrál špatně, no. To se nebudu nějak vymlouvat, to prostě měl jsem hrát líp. A v lednu mi volali z Liberce, jestli se nechci vrátit. Já jsem řekl, že cítím, že to tady chci ještě doklepat, nebo doklepat, si to ještě prostě zkusit, když jsem jako jednou v zahraničí, tak už tady prostě tu sezonu chci dohrát. Začal jsem trošku hrát dobře,
pak najednou z ničeho nic v lednu mi volá jako Filip Pešán, trenér Repre, že bych jel jako na švédský hokejový hry. Takže to mě hodně překvapilo, ale tam jsem odehrál vlastně dva zápasy a asi jsem tam nic nepředvedl úplně. No. Nebyl jsem ani jako v dobrý psychický pohodě. A to Švédsko, ten životní styl a ta tma, trochu mě to semlalo. To je někde vejš, jo? Teda. Nebylo to úplně vejš, ale i tak. Jako, tam byla ve tři tma a prostě já jsem neměl vlastně přítelkyni v té době, byl jsem tam sám. Seznámil jsem mu Adam Jánošík, ale říkám, byla to taková jedna velká deprese. No. A ještě jak jsme prohrávali a my jsme třeba, to bylo, jak se odkládaly ty zápasy, tak vlastně přes prosincovou repre pauzu, my jsme hráli s Lueou a my jsme, nebo vedení nám řeklo, že pojedeme autobusem z důvodu toho, aby jsme se nenakazili. To je 15 hodin autobusem. Hráli jsme tam ve čtvrtek. Takže jsme vyjížděli v úterý večer, jeli jsme na 4 hodiny, spali jsme někde a pak celou středu jsme jeli. Přijeli jsme tam asi v 8 večer, druhý den rok, takže bez ledu prostě. To je prostě režim, na který jsem třeba ani nebyl jako zvyklý. Celý den v autobuse, druhý den prostě rozbruslení ráno, hráli jsme ve 4 teda, že nám vyšli vstříč, že normálně se tam hraje od 7. Ale hráli jsme ve 4, po zápase jsme se zbalili, prohráli jsme tam asi 4 nebo 5-1. A měli jsme v sobotu doma. No a oni k nám letěli, takže u nás byli v pátek večer. A my jsme vlastně v pátek večer úplně strhaný, jo. Přijeli. A ještě se v sobotu hrálo v 15:15. Takže ráno jsme měli nějak rozbruslení, no a tam vlastně jsme vedli 2-0 úplně nějak zázrakem, ale pak nám dali 5 gólů a prohráli jsme, jo. Takže byly tam takové ty věci, že mezi těma zápasama vlastně nebyl trénink a seděli jsme jenom v autobuse a kdybych to věděl dneska, tak bych se na to připravil, nakoupil bych si nějaký návleky, ale my jsme tam vlastně neměli nic, my jsme tam neměli žádný vybavení kolem týmu, žádnou saunu, výřivku, nějakou regeneraci, jo, takže i tohle určitě hrálo roli, ale za to se jako nějak neschovávám. No, jasně. No a pak jsi teda vrátil do toho Liberce, tam jsi měl jako kontakty i odinu, nebo prostě jsi řekl, že to jako je zatím uzavřená kapitola, že se vrátíš do Česka, zkusíš tady vyhrál jako dvě vlastně nejlepší sezóny bodový si měl. No, už ten Liberec, když mi volali v tom lednu, tak jsem tušil, že se budu vracet do Liberce, protože neměl jsem důvod chodit někam jinam. Možná, kdyby šel někam jinam, dostal bych třeba jakoby ještě větší roli. V tom Liberce bylo takový, že role na přesilovce, ale na oslabení třeba ne. A říkám, když jsem se v Liberci dostal s Einsteinem nad 15 minut, tak jsem to považoval, že jsem fakt jako hrál hodně. A začátek teda byl jsem ještě trošku jako, jak si říká, v psychický nepohodě po tom Švédsku, ale bral jsem to jako neúspěch a bral jsem to docela, jsem si to hodně vzal, jsem tam neuspěl, takže ten rozjezd jsem neměl úplně ideální. Myslím si, že jsem první 6 zápasů byl asi bez bodu, nebo nevím přesně, jak to tam bylo. Takže už se na e-sportu psalo, že 5 adeptů na trade a takový. Čteš teď ty články? No, tak jako tak ten e-sport, tak to otevře. No to skočí, že jo? Je to to. Já třeba nemám, už nemám Instagram, nějak jsem si zakázal, nebo dřív, když jsem si čet komentáře na Facebooku a takové věci, takže jsem si to hodně bral a pak to už je dávno, co to jakoby nečtu, takže to jsem nějak se snažil vymazat, protože mě to svazovalo pak trošku, ale tady to jsem si, na tom e-sportu to prostě vyskočí, tomu se člověk jako nevyhne, no. Takže už to tam bylo, že 5 adeptů na trade, no. Takže jsem to nějak nechytl ten začátek, ale jako tím, že Patrik Augusta mě znal, tak mi tu šanci dal, byť třeba v říjnu si pomohl tu zápas na Kometě, už jsem dal třeba 8 minut a už jsem si řekl, ty bláho, jako to už není dobrý, no. Ale pak jsem se zase zvednul a ještě z té sezóny jsem si myslím, že udělal solidní, že 15 gólů tam jako není špatný. 12 plus 12. Jo, a ještě v playoff vlastně jsem dal 3, takže to beru s tím. No, no, no. A se vlastně přešli přes Kometu a Sparta nás vyřadila. No. To bylo v semi. Jo, to byla ta naše bronzová teda asi. To byla vaše, no my jsme,
Tam jste taky měli nějaký dlouhý prodloužení, ne, na té Spartě? V tom se dostanu. V Liberci vždycky jsme nechytali začátky sezóny, že vždycky pravidelně v listopadu, že bylo 10 věcí, proč se Liberec ztrátí a takový, takže a pak jsme to vždycky prostě doháněli na poslední chvíli, no a tady právě, tam jsme měli dobrou sérii a přijeli jsme sem. A mám pocit, že jsme prohráli 5-3. Jo, tady byl, to byl zápas o to čtvrtý místo, ne? Jo, to bylo, jak se tu porval Novotňák s tím, že jo, s Adamem Klapkou. Jo, a myslím si, že Michal Vondrka, že mu někdo nahrával spoza brány a dával na 4-3 něco takového, nějaký útržek hlavy, že si to tak pamatuju. A to byl klíčový moment, proč my jsme vlastně tu čtyřku neudělali, což byla velká škoda a je to... Museli jsme pak, že jo, na to Brno a to bylo 5 zápasů a 5 zápasů předkole, 5 zápasů v 7 dnech, to je prostě hrozně znát a ten tým pak, když jde na nás, tak ten odpočatej ve čtvrtfinále, tak těžko se pak hraje jako proti Spartě, no. A co si myslíš o tomhle jako novým systému teď, co je těch 12 týmů do playoff, není to? Je to, za mě to je hrozný systém. Je to blbý, veď? Je to... Jediný vlastně, co se mi líbilo na Švédsku, je zrovna tady ten systém, který se tam hraje, že prvních 6 postupuje do playoff, 7. a 10. hrajou předkolo, 11. a 12. má konec sezóny a 13. a 14. hrajou baráž. Jo. Ale hrajou i proti sobě na 4 vítězní zápasy. Playdown teda. Jo, a poražený padá a vítěz druhé ligy postupuje přímo. To si myslím, že takový systém, kdyby byl tady, tak... A s takovými hráči, kteří tady dneska hrajou, jak se ta extraliga skladnila díky tomu, že není Rusko, tak si myslím, že by ta extraliga měla mnohem větší sledovanost a bylo by to mnohem zajímavější. Já si pamatuju, když jsem chodil jako dítě s taťkou na hokej, tak prostě ty baráže, který hrál Ústí s Boleslaví, s Chomutovem, kdy tam bylo prostě 6,5–7 tisíc lidí, tak to bylo úplně neskutečné. Prostě jsme to prožívali celá rodina. Když se prohrálo, jsme měli všichni špatnou náladu a pak si pamatuju, když Ústí postoupilo do extraligy, to je pro mě jako pro dítě, to tenkrát byl prostě neskutečný zážitek, jo. Takže to si myslím, že chybí tady tomu systému, že vlastně 14 jde do baráže, 40 dní čeká, to je úplně nesmysl. No, a ten tam jde dobitej. Jo, já jsem rád, že jsi to řekl, protože já si to myslím taky, no, že tohle je prostě blbej systém, že ten, co byl předtím těch 6 rovnou, 7. až 10. předkolo. A taky kdyby ten přímý sestup by byl podle mě lepší. Mně se potom úplně nelíbí, když ty experti jako říkají, že si to musí ten tým z první ligy vyhrát, že jo? Ale jak si to má uhrát proti někomu z extraligy s nižším rozpočtem, s horším hráčem. Tak borci tam můžou hrát 21 zápasů, když budou mít 3 série na 7 zápasů a pak mají jako na extraligy, který je odpočatý. Za mě to nedává žádný smysl. My jsme na tenhle systém jsme dojeli s Libercem. Ty 2 sezóny, jedna loni a předloni, protože jste šli vlastně přímo do čtvrtfinále. No, ale hlavně i ten únor a část března jsme tavili prostě, že jsme to hnali, měli jsme tam sérii a prostě hráli jsme na krev, už to bylo playoff a neudělali jsme, skončili jsme jednou 6. a pak 5. myslím si. No, loni vám to nějak uteklo s tím Hradcem, že to jste, oni udělali sérii asi 13. a asi 11. výhry. Jo, s tím Hradcem nám to uteklo. No a pak jsme na to dojeli tím, že jsme měli obě ty předkola na 5. No a my jsme šli loni, jsme šli na 12. Plzeň. 10 prohra řadě. Přesně tak. Fréři byli úplně odevzdaní. A my, nechci říkat, jsme byli vyšťavení, ale jako každý zápas prostě jsme hráli fakt na krev. A přijela Plzeň, první zápas oni dali 5-1 a jsme si říkali, to bude rychlý. Tady se budeme zvedat statistiky. Ještě jednou. Tady si budeme zvedat statistiky. Jo. Nechci říkat, že to tak jako bylo, jo, ale měl jsem ten pocit, že prostě první zápas jsme je porazili a mysleli jsme si, že se tam Plzeň porazí sama. Frajeři se kousli, no a druhý zápas, který se hrál od 7 večer, což se vlastně nehraje celou základní část. To bylo kvůli tě televizí, ne, udělaný jenom to. Jo. Takže my jsme byli jako takový rozespalí, jo. Necítil jsem tenkrát z toho týmu nějaký drive. No a 7-0 jsme prohráli, že jo, ten druhý zápas. Takže a pak začala jako válka. Oni se zvedli, oni chytili druhý dech a v 5. zápase vedli 3-0, že jo, u nás. A silou vůle jsme to otočili, ale pak jsme šli na ten Hradec a vlastně první zápas, oni byli na rozehraní, vyhráli jsme 4-1. No, vyhráli jste ho, no. No a pak
už to prostě nás prostě udělali na sílu, na souboje, my jsme neměli jako ten drive. A tak oni ho měli navíc i trošku. to je další věc, no. To vystřelím již tak. No, to jsem chtěl něco zeptat, to mohu nevím na co. To prodloužení ještě na té Spartě. Jo, no. Tak to bylo taky ty první dva zápasy. No, jenom tam to pískali Řábe, já se na to, já vím, že my jsme hráli jakoby stejný ty termíny. A my jsme přijeli domů, já se na to koukal, na to prodloužení, a tam bylo, že tam oni fakt jako nepískli nic, ne? Tam jako no. Liberec měl třeba třikrát, a Sparta čtyřikrát, ale úplně jasný podrážení. No, my jsme hráli v 7 večer. Zase. No a samozřejmě, když to tak bývá, že se hraje v 7 večer, tak to prodloužení něco nejdelší, jo. To je zákon schválnosti, no a my jsme končili asi v půl jedný. Takže to bylo, já jsem ještě nehrál ten třetí a čtvrtý zápas, no, jsem byl nemocný. Jsem vlastně odehrál všechny zápasy v té sezóně a tady prostě, my jsme tam měli nějakou virózu, takže i Michal Birner chyběl. Kluci teda to uválčili, myslím, na 1-0, ne 1-0 jsme prohráli třetí zápas a pak 3-1 jsme hráli ten čtvrtý. No a já jsem měl ještě vykloubený palec. Takže jednak jsem byl ponemocný, měl jsem nějak jeden trénink a říkám si, tyjo, a teď jsem vlastně byl v první lajně a říkám si, tyjo, jsem byl v tom otuču, v tom pátém závase, říkám si, jako doufám, že nebude prodloužení, jako nevím, jak to vydržím teda dneska. No a myslím si, že v prvním střídání jsem dal góla hnedka a říkám si, no tak to půjde, ale já jsem fakt nemohl střílet, protože vykloubený palec, to je fakt nepříjemný, ještě na spodní ruce. Teď jsem byl, dal jsem si nějaký brufenaulin, něco. No a jak ten zápas šel, ta ruka začala víc a víc bolet. No tak jsem si asi před pátou třetinou jsem si dal Nimesu. To je jedno. No a hned jsme dostali už toho gola. To bylo šestá, pátá. Pátá asi. A to už člověk jede úplně na autopilota ten zápas. To už ani nechce udělat chybu, teď oni už byli taky unavený, my byli ještě víc. A... No tak to se dalo vidět i loni, že to nejdelší utkání Vítkovice s Hradcem, tak tam taky už jenom jako jezdili. No, no to už takový, no. To je jenom o přežití, no, mi přijde, ale zase pak když se tady ty zápasy vyhrajou, tak o to ta radost je větší. No jasně. Jo, já už mi na to chtěl zeptat. Loni, jak jsi mluvil o tom před kole v té Plzni, řešili jste pak nějak v kabině toho Oscara? Jak tam? Asi jako dělali jsme si z toho srandu, ale... No já musím říct, že docela cením, že můj tam jako neflák okejku, já jako nevím, no, po prohraném zápase, jestli bych to udržel. Já nevím, že to byl ten fanoušek, který tam je jako furt za tou bránou, no. Ale stál to dobře, jako myslím, jo, no, to že... Dobře, no. Jo. A dělali jsme si z toho srandu, ale my jsme měli starosti, že no, fakt si nemůžeme dovolit jako přesně nepostoupit, že to by byla ostuda. No. A i ta sezona se považovala v Liberci za neúspěch. Takže. No ten systém, no, a o tom jsme mluvili. A jsme si měli uhrát 4, no, to je zase lepší věc. No, ale tak jako ten princip, že tam jde někdo, kdo má prostě blbej začátek, blbej konec, sotva, oni vlastně tam, kdyby se to hrálo na 56 třeba kol jako předloni. Tak jdou do baráže, no. No, tak by spadli pod to kolo, no, takže jako. Tak když jsi mluvil o tom životním stylu v tom Švédsku, tak mohl bys nám nějak přiblížit tvůj typický zápasový den, řekněme, když se hraje doma? Tak ráno stanu, dám si snídaní, stávám většinou kolem 7 hodiny ráno. V 8:10 zhruba jdu do šatny, v 8:30 máme meeting, předtím si nějak obalím hokejku. Po meetingu se většinou protáhnu, dělám si věci, na které jsem zvyklý. Po rozbruslení jako sledu, tam slezu hnedka, nejsem tam nějak už extra dlouho, když třeba mám třeba nový rukavice nebo něco, když se zkusím nějakou hokejku, tam třeba zůstanu díl, ale většinou ne. Pak většinou si připravím třeba jednu hokejku na zápas, druhou si dělám až před zápasem. Dělám si třeba nový kaničky do brusky, nebo prostě taky to, co potřebuji udělat, abych už se tím nezabýval moc večer. A když teda hrajeme doma, tak si jdu po oběd, nebo jdu si tady na oběd, který máme ve zvonu. A pak si jdu lehnout většinou. Dřív jsem třeba spal jako hodinu a půl, teď už třeba tak jako 40 minut, hodina. A už jako moc nespím už před těma zápasama, no. Že většinou neusnu, ale spíš jenom tak jako odpočívám. Pak si dám svačinu,
kterou mi udělala přítelkyně, je to furt stejný. Takže abych potom neměl hlad a aby mi to dalo to, co potřebuji. A většinou, když dvě až čtvrt hodiny před zápasem přicházím do šatny. No. Zase si obalím hokejku, udělám si nějaký nakopávače nebo něco, co potřebuji. A pak se začínám pozvolna jakoby protahovat a tu rozvičku stupňu jakoby dynamicky a nic jako, nic speciálního. Máš nějaký rituály? Měl jsem jich úplně šíleně, třeba 5-6 let zpátky, když jsem třeba dal jeden zápas gól, tak jsem dělal úplně to samý, co teďka už jako, už to ani neřeším. Třeba loni, ještě loni vlastně, když vlastně naši, když moji rodiče chodili na zápasy, tak pak třeba nešli, já jsem dal góla, tak jsem říkal, hele, prostě promiňte, ale jako nebudete chodit. Měli zákaz. Měli zákaz, no. A pak jsem to neřešil, ale snažím se to vymazat zle, protože mi to akorát jako svazuje, no. Ale třeba rituál, že vlastně si beru na zápas, že mám jenom zápasový rukavice. Mm-hmm. A mám jich třeba víc na sezonu. Takže nejdeš od levý nohy? Ne, od levý nejdu. Honzo, teď se řeší hodně v extralize to odvolávání faulu, že je to jako moc. A myslím si, že už jako přišlo, že rozhodčí vás jako prostě mají posad do háje, když řeknou faul. Ty jsi taky odvolával jeden faul. A jako, který faul byl? Poprvé v kariéře. Jo. A jako prostě, co tam, to jako si, fakt jsi myslel, že to není faul, nebo jako, jaký ty k tomu máš ten postoj? Jo? Jestli jako chápeš, že to chtějí zamezit, když pak jako si vyhodnotí, že z těch 14 odvolených bylo 12 fakt faulů? A nebo si myslíš, že prostě vy jste na tom ledě, měli byste to vědět, anebo je tam o to fakt ten rozhodčí? Asi je tam o to ten rozhodčí, protože letos se s tím fakt jako roztrh pytel, těch odvolených faulů je dost. Co se týče toho mýho faulu, odvolaného v Hradci, tak já jsem byl za bránu a mám pocit, že mi tam uklouzla jakoby hrana. Pak jsem viděl záběru, že mě tam trošku šťouhnul, ale za mě, i přesto, že jsem viděl, jak se tomu vyjadřuje zrovna Koris k tomuhle, že říká, že to je faul, a že se do toho rozhodčím kecat nemá, tak já si stojím za tím, že to faul úplně nebyl. Yeah. Jo, pak je tam spousta faulů, který prostě se nepískají. Já nevím, je to... Jaký dítře nejvíc vodí fauly, že se nepískají? Držení hlavně, v rozích, protože tam jako, tam zrovna na mě, když já se těch rozích hodně No pojedu. To bylo zrovna nějakým teď, buď ten Litvínov, nebo to Kladno, to jsem tam viděl, že několikrát tě tam chytil. A... Jo, a tím, že nejsem úplně velký, tak ty beci jako dlapa prostě... dialoga, tak jako to udělají tak šikovně, že ten rozhodčí to jako nevidí, ale já prostě cítím, že to je jasný držení, jo, takže tohle to mi jako vadí extrémně. Ale co se týče odvolaných faulů, asi k tomu museli sáhnout, protože to jinak asi úplně nešlo, protože není možný, aby každý kolo někdo něco odvolával, se bojí, že má strach z pokuty, takže to asi udělali asi dobře. Co ti na to řekl trenér v tom Hradci, když jsme prohrávali? Nebavili jsme se o tom. Jo, takže to on to neřeší, jemu to jedno. Že vím, že třeba pan Hořava se k tomu dost často jako vyjadřuje, že se mu to nelíbí a by to ty hráči nedělali. Já si myslím, že tam jsme neodehráli vůbec dobrý zápas v Hradci, takže tam si myslím, že byly jiné věci k řešení, než můj odvolaný faul. Tak už v létě se o tom tady dost mluvilo, že ta letní příprava byla dost výživná. Minulá repre pauza zněly hlasy, že taky, ty jsi teda byl na repre, takže si to tak úplně nezažil. A je to teď stejný jako v té minulý repre pauze, jako co říkají kluci, nebo maká se furt pořádně? Tak po trénerem Láďou či nějakém se maká neustále, takže... Ale tak je to vidět v těch zápasech, že jo. Jako stíháte a to tady třeba to taky nebylo loni. Jo. Teďka, jako já jsem měl vlastně dneska první trénink, takže byl výživný. Ale tak to k tomu patří, no. A samozřejmě ta letní příprava, to bylo tvrdý, no. Máš jí rád letní přípravu? Jako nevadí mi úplně, akorát teďka jsem nemohl běhat, protože jsem měl nějaký problémy vlastně s kolenem, takže jsem rád, že mi tady vyšli vstříc, ale zase všechny ty věci jsem dělal na airbiku. Tahat sami jsem třeba mohl, takže to bylo velice náročný. A měl bys radši individuál, nebo ti takhle vyhovuje ta týmová? Měl jsem individuál před Švédskem a pak jsem měl, když jsem se vrátil ze Švédska a
Nemůžu říct, že jsem se cítil úplně jako, jako dobře, takže jsem tady ani po klub, jsem ani nežál vojny, ale jsem věděl, že, nebo chtěl jsem ty kluky poznat, a protože mi to chvíli trvá, než se jako začlením do kolektivu. A tady jsem to chtěl dělat s týmem a určitě to bylo dobrý rozhodnutí, ne? Určitě to bylo náročné a myslím si, že jsem hodně zesílil. Mohli jste u toho nadávat společně, že jo? Jo, to jsme mohli, no. Tak v listopadu jste odehrál turnaj na Karele, vám se podařilo na jedničku, vyhráli jste všechny tři zápasy, první místo, tak jaký jsi z toho měl pocity? Tak ten národák vlastně nabourá nějakou rutinu, na kterou jsme třeba zvyklí. Ty tréninky vlastně byly jenom o systému. Že nebyly třeba vůbec jako náročný, ale bylo jako zřetelné, co po nás pan Rulík chce. A ta hráčská kvalita, tam to člověku zase otevře oči, kam by se mohl posouvat a na čem musí pracovat, protože ty hráči tam jsou opravdu velice kvalitní. Takže ty tři zápasy se vyhrály a ty pocity z toho jsou určitě jakoby dobrý. Třeba k těm mým zápasům, tak jsem vlastně hrál sobota, neděle. Ale celý ten týden byl takový rozbouraný, že vlastně ve středu jsme letěli do Švédska, v pátek jsme přivítali do Finska. Teď čtvrteční předzápasový trénink jsme měli vlastně jenom 45 minut, plus to třeba 15 minut se dělali přesilovky. Takže ten čtvrteční trénink jsem jakoby neměl, jsem si udělal pak, no, tam s kondičním jsme si udělali nějakou suchou, ale není to ten plnohodnotný let, který bych potřeboval, takže v těch zápasech fyzicky mi to přišlo jednak rychlejší a jednak jsem se úplně necítil po tom týdnu dobře, že jsem vypadl z takového toho svého režimu, ale říkám, zkušenost dobrá a určitě pozitivní jako zážitek. Měl jsi nějaký indicie, jestli jsi jel i teď? A pan Rulík nám volal všem hráčům a ke mně konkrétně řekl, že byl se mnou spokojený a že když nepojdu na další akci, to neznamená, že jsem se mu nelíbil nebo něco, ale že chce třeba vyzkoušet jiný hráče na moje místo. Takže si myslím, dobrá komunikace a uvidíme, co bude dál. A mohl bys nějak porovnat, jaký byl rozdíl v té komunikaci u Filipa Pešána, teď u Radima Rulíka, jestli taky vám takhle dával tu zpětnou vazbu, jako každému zvlášť? I on to mě teda jako těší tím, že byl ten covid, že jo? Jako Filip se většinou baví se staršíma hráčem a se mnou se tady po těch akcích úplně nebavil nějak. Ani když byl v Liberci, tak si vždycky jako držel odstup po těch mladších hráčů. Když si mě zavolal na pohovor, tak to už bylo něco. Jako, takže tam ta komunikace s ním byla trošku jiná. No. Takže tohle to mě právě překvapilo, že ten pan Rulík s námi mluvil hodně. I vlastně už na prvním tréninku prostě řekl, kdo každý zápas bude hrát. Už to bylo předem daný, byly předem daný přesilovky, oslabení, všechno. Takže v tomhle to bylo jiný a to, že pak ještě zavolal, tak to jsem byl teda hodně překvapený. To jsem jako vůbec nečekal, že bych mu dostal nějakou zpětnou vazbu. Tak to je fajn, jo. No to asi, tak aby to mělo fungovat, si myslím. Jo, to je super. Tak už jsme dostali takový úkol, zeptat se, jestli vám Guli nosí do kabiny vajíčka, že má nějakou slepičí farmu. Nenosí je, ale nabízí nám je, že si můžeme koupit. A je drahej? Já vlastně nevím, protože nekoupil jsem si ještě. lepší si je koupit v tom, jo, v obchodě. Jako vím, že si je kluci kupovali, takže možná příští léto to zkusím. Tak co říkáš na naše dresy? Myslím si, že to jsou jako jedny z nejhezčích dresů, jaký Motor kdy měl. Bohužel teda na svazu vymysleli geniální nápad, že si každý tým bude moct vybrat, jakou barvu dresu chce. A to nad tím teda museli opravdu hodně přemýšlet, protože tohle mě fakt hlava nebere, protože mě teďka vlastně 42 zápasů, budeme hrát v modrých dresech a 10 jenom ve žlutých. A paradoxně si myslím, že ta žlutá sada je jedna z nejhezčích, jakou jsem kdy měl na sobě. To se mi fakt jako moc líbí i jako i to provedení. I když vidím, jaký fanoušci nosí dresy, třeba ty starší, tak si myslím, že tady ty jsou fakt jako odskočení. Je ohromná škoda, že vlastně tohle vymysleli, protože to absolutně jako nedává žádný smysl. Když už tak to měl udělat tak, že se třeba po 26 zápasech vymění, jo, nebo to navrhovali tady z našeho klubu.
No. Na APK. No. Já vím, že to bylo na internetu někde na nějakém článku právě s Kohym rozhovor, no, že chtěl, aby se to otočilo, no, aby byla vlastně půlka zápasů, no, doma. Úplně souhlasím, protože to... Ale Sparta si to protlačila, no. No, ale za mě to fakt nedává žádný smysl, no, protože pak přijde playoff a když budeme třeba plácnu hrát s Třincem playoff, tak vlastně budeme to hrát v jedné sadě a myslím si, že i pro to oko toho diváka by to bylo třeba jako, je to nějaký nový impuls, že jo, tohle to se mi fakt jako vůbec nelíbí a absolutně to nechápu, tohle rozhodnutí, jo. Co je, jaký soupeř je třeba tvůj oblíbený, jako kam, když je, tam jedete, tak jsi jako v pohodě, že... Do Třince zrovna. Jo? Jo, tam jsem dal hodně gólů, no. A jezdíte tam den předem do Třince, nebo? Teď jsme tam jeli den předem a myslím si, že v lednu, že tam máme trip Vítkovice-Třinec, ale tím, že Vítkovice postoupili teďka, tak myslím si, že to úterý 16. ledna tam hrajou, že oni hrajou v Šelefté ve Švédsku, to semifinále, takže nevím, jestli ten středeční zápas náhodou nebude přerušený, protože jsem měl mít trip, že jo, Vítkovice-Třinec. Tady tam to mám rád a... Budějovicích jsem to měl hrát jako soupeř docela, to jsem taky dal, myslím, za Benátk jsem tady dal hat-trick. Jo. No, takže, ale Třinec je asi nejoblíbenější. Ne? Jo. A kde je to nejhorší? Hradec. Fakt? Hradec a Litvínov. U Litvínova jsem teda dal první gol v kariéře tuhle sezónu. Tam jsem, s Libercem jsem tam nedal nikdy a vždycky ty zápasy byly, nenáviděl jsem to tam a nenávidím to tam furt. A v Hradci, tam se mi taky hraje teda pěkně blbě, no. Tam jsem ještě snad, to je jediný stadion, podle mě, kde jsem nedal gola v extralize. Fakt? A co tam myslíš, jako, že ti tam nevyhovuje? No, já nevím. To prostředí, asi ten styl. To prostředí je strašný. To se vlastně. Asi kvalita ledu, prostě ta... Je tam ta dlouhá vlastně chodba, jo, jo. Kabina hostů je oddělená, nebo taková, že tam jsou na dvě části, takže i pro trenéra si myslím, že to je takový, že musí svolávat jeden celý tým do jedné šatny, takže Hradec, tam to fakt nemám rád, Hradec Litvínov. Tak to tady budeš mít asi hodně fanoušku teďko. Jo, to jsem rád. A Zlín třeba, ten jako ti nevadí? Zlín upřímně nechce být samozřejmě nějaký hnusný, jo, ale... U Zlína jsem byl docela rád, když spadli, protože tam se mi taky nehrálo. Nebyl se jediný, si myslím. Jo, tam zima, starý zimák a ještě jednou mě tam vlastně Ondráček, když ještě rád za Zlín, tak když bylo 20, tak mě tam dohrál. Jsem dělal protisvr a tam mě hodil hlavu na mantinel, byl tam ještě ty starý mantinel, jak jsem měl přes mozku, takže. A vyrazil mi tam zub, takže. Teď vidí, zůstanou dole, jo? Jo. Jaká je tvoje první hokejová vzpomínka? První hokejová vzpomínka. Asi jsme chodili s dědou ve školce, když jsem byl, tak jsme chodili na Veřejko. A pak taťka s mamkou mě vzali. Vzali mě do nějakou základku tam. A jenom se bruslilo, tenkrát mě to vlastně vůbec jako nějak mě to neoslovilo. Mám pocit, že jsem měl ještě dva nože na každý noze, že to ještě tenkrát bylo. A pak ještě to si pamatuju z toho, že se hrálo s modrým pukem a že mě to najednou začalo bavit, protože jsem ten modrý puk mohl zvednout. No jenom, že pak o týden později jsem přišel na zápas a tam byl zase černý puk, jsem byl naštvaný, že nemám tu sílu, že můžu střílet jenom po ledě. Takže takový jsou ty vzpomínky, no. A trénuješ si nějak nájezdy třeba, protože ty jsi jako relativně úspěšný. Když jako jedeš, máš takovou tu forehandovou, nebo já nevím, jestli je to jako klička, ale jak to vždycky přehodíš jakoby na ten, ty seš pravák, že jo? Já hlavně potřebuji jet nájezd, abych za sebou měl beka. Jo, takže pod tlakem. Pod tlakem, protože pak i pro toho golmana je to těžší a já vždycky v té rychlosti se mi to povede nějak většinou vymyslet a ta šance na ten gol je větší, než když jedu trestní střílení, který moc nejdou. Takže když to děláme, tak se na tom snažím jako pracovat, ale radši to jezdím, když jedu v zápase, no a jsem pod tlakem. A poslední otázka je hodně zákeřná teda. Jaký tým má v lize nejlepší fanoušky? No, to je no, jako když to srovnám třeba fakt s Libercem, tak teď, když jsme tam hráli a vyhrávali jsme 5-2, 4 minuty do konce, tak už tam zase nikdo nebyl skoro v té hale.
Což věřím, že tady by se nestalo, aby jsme teda prohráli doma jenom jednou. Ano, taky to občas odchází. No, oni odcházeli dost často. Jo, ale... Ale je teda fakt, že to není asi, že by z těch 5000 tady zbyli třeba tři. A modus, když jsme hráli za Benátky, tak jsme se vždycky těšili, když jsme sem přijeli, protože je to rozdíl, když se jede do Kadaně, do Mostu, že jo, a najednou se přijede do Motoru, kde prostě přijde 5-6 tisíc lidí, tak to je úplně jiný zážitek z toho zápasu. No. Ještě přivedl na jednu otázku. V těch Benátkách vy jste vlastně trénovali v Liberci. Mm-hmm. A jako jaký to je, když vlastně seš furt v tom Liberci a pak jdeš jenom na ty zápasy do Benátek, nebylo to taky jako pro vás takový? No, ještě sezon předtím, než jsem nastoupil za Benátky, tak kluci dojížděli do Benátek a to říkali, že bylo strašný, že když se jezdil na ty zápasy z Liberce a trénoval se v Liberci, to bylo mnohem lepší. A pak se i stalo, a mně se to stávalo v té titulové sezóně furt, já jsem si dal v 8.15 do 9.15 trénink s Benátkama. A běžně se stávalo, že v Ačku někdo třeba byl nemocnej nebo přitahovač nebo něco. Takže jsem šel i jako na druhý trénink, takže v tom to byla výhoda pro to Ačko, že si vlastně mohli stáhnout kdykoliv, jako někoho potřebovali. Takže pro ty Benátky to bylo to úplně super a je velká škoda, že vlastně už se k tomu nedávali pak ty peníze a vlastně se ty Benátky nechali spadnout. No. Myslím, že ten projekt Benátek a propojení s Libercem bylo jedno z nejlepších jako v České republice. Určitě. Prostě je to ojedinělý a spoustu hráčů z toho těží jakoby do dneška, včetně mě, Kuba Rychlovský. Vlastně Adam Klapka, že jo? Adam Klapka, Adam Najman, ty všichni prošli vlastně Benátkama. Ale oni už zase hráli v té době, kdy už tam nebyli starý. Už tam byl maximálně Daniel Špaček a Petr Kloman, který tady taky byl tenkrát. A bylo to pro ně jakoby lepší, že hned dostali tu roli. Jo, my, když jsme tam ještě hráli v 2014-2015, tak jsme tu roli jako nedostávali. Ale postupem času, ještě jsem zažil, kdy byla spolupráce s Boleslaví a se Spartou a to tam ty... To tam posílal Sparta hráče, no a pak museli hrát a najednou nás tam bylo prostě 30, jo, Benátkách, to je taky vůbec jako nebylo lehký se tam prosadit. No ale celkově ten sport pár v Liberci, to je jakoby unikátní, že tam je fakt všechno na jednom místě a nevím kde jinde v republice to je, takže v tomhle je ta organizace tam jako výjimečná, no, že se tam takhle sešlo a povedlo se tam jako zorganizovat. Ještě mi napadlo. Vnímáš při tom zápase třeba chorály od diváků? Jako vnímáš, co se zpívá, nebo jak se fandí v tu danou chvíli? Když tomu jako rozumím, nebo už to znám třeba, tak, jako, tak to vnímám. Samozřejmě, nebo vidím nějaký ty chory a to člověk jako vnímá a je tu atmosféru. No. Když se vrátím tomu Liberci, tam ty lidi prostě kolikrát fakt jako nefandili vůbec, tam bylo ticho. To bylo fakt jak v divadle a většinou nás fakt pískali, takže v porovnání jakoby tady prostě i jako ty děkovačky, ta je úplně na jiném levelu, no a ty lidi je vidět, že to tady fakt milujou. No. Tak vy teď předvádíte skvělý hokej, musím říct, takže jako tomu jdete dost naproti, aby jsme máme fandili. Tak doufám, dobrá že... Dobrá šipka. Přesně, tak musím se jít naskočit. Jo, doufám, že to vydrží, no. Jo, jako je to tohle, no a mně se tady taky líbí, letos jako chodí i, si myslím, fakt hodně lidí, jo. Já se nepamatuju, že by tady chodilo fakt průměrně 6 tisíc. Mm-hmm. A to vlastně ten začátek nebyl jako takový tý sezony, že byla tam ta série těch proher a je to zajímavý, no, že se to tady furt drží po té loňské neúspěšné sezóně, ale je fajn, je fakt, že ten hokej jako hodně koukatelný, no. Tak je pravda, že tady v okolí vlastně nic není, no. No. Tady není vlastně ani v okolí první liga nic, takže ten Motor jako je tady číslo jedna. To je super, no. Tak jo. Zašel jsi se třeba někdy podívat na fotbal? Na to Nemo? Nemo se tomu téma fotbal říkat nedá, jo, ale... Chtěl jsem, ale půjdu až tady bude hrát Sparta. Protože jsem fotbalový fanoušek Sparty, tak doufám, že teďka nenaštu. Máte to v kabině rozdělený na Spartany, na Slávisty, nebo ne? Jenom s Matějem Tomanem, to je Slávista, tak jako popichujem, ale ani se tam o tom jako moc nebavíme, no. Ale přeje Sparta, myslím, že v dubnu, tak se určitě půjdu podívat. No. Ale chtěl jsem jít, ale nějak jsem se nedostal, pak už bylo blbý počasí a nechtěl jsem tam nějak nastydnout. To asi dobrý, ne? Tak mi děkujeme, bylo to super, byl to náš první rozhovor a já jsem kecal, když říkal, že nechceš hovornej. Tak děkuju moc, děkuju za pozvání. Děkujeme moc. Děkujeme, že jsi přišel. Děkuju.